Čau, závěrečná zkouška má více částí, ale ta první, o kterou se ten komisař zajímá, jsou otázky spojené s provozem auta. Těch otázek je mnoho, ale každopádně ty nejdůležitější se týkají těch čtyřech základních kapalin, takzvaných provozních kapalin, které to autíčko potřebuje k tomu, aby mohlo hezky běhat. První kapalinou, o které se budeme bavit, je voda do odstřikovačů, takže když zvednete kapotu nebo ji takzvaně odklopíte motorový prostor, tak ji najdete pod tímhletím logem. Dolíváte do ní buď kapalinu zimní nebo letní, a nebo vůni, jakou chcete, je to na vás, je to fakt jako tuny. Největší error nebo takzvaně smrt toho auta by bylo, kdybyste tuhletu kapalinu nalili třeba do motorového prostoru, tam, kde se lije olej, to by byl fakt jako průce. A máme tady oslý můstek k motorovému oleji, ten vypadá takhle. Většinou se tady o tohleto stará váš servisní technik, už si nevyměníte oleje většinou sami, nebo si neděláte generálku oleje, ale dělá to za vás servis. A protože by tohleto video bylo příliš dlouhý, tak si o dalších dvou kapalinách řekneme v dalším videu. Sledujte nás pro další tipy a čau!